po něco. To až tak ne, na tom až tak nezáleží, on to drží na kabelech.
to byl kus hlízy. Právě. Tady. Nic nechybí. Nic nechybí. Možná ta, možná bužírka z toho. To je bezcenný skvěle. Tak co? Chci ještě start. Tak na tomhle se možná budeme učit lítat. Na tomhle nebo na tomhle? Možná na obou. Podle toho, jak vám to půjde. No. Vyrobí. Bude možně. Já. Ne. Švětši ne. Prosím? Tak určitě.